muzea a galerie. Instituce prezentující i uchovávající cenné památky, které mapují naší dávnou i nedávnou minulost. Lidé, co tyto předměty a umělecká díla vytvořili, již dávno nemusí být mezi námi. Přesto jejich příběhy k nám z hlubin času nadále promlouvají. A my jejich šepot posloucháme. Alšova Jihočeská galerie patří k 5 největším galerijním institucím v České republice. Byla založena v roce 1951 a do dnešních dnů vlastní na 20 000 uměleckých děl. Sochy, obrazy, grafika, keramika. To vše zde naleznete, od středověku po současnost. Všechny vypovídají nějaký svůj příběh vzniku. Většina přitom prožila a přežila bouře 20. století. Toto je veslař od Hermana Zetlizera, německého sochaře působícího i na našem území. Veslař je dnes velice cenným dílem tohoto autora, neboť vznikl v jeho berlínském ateliéru mezi lety 1937 až 1940. Právě v tento rok se objevuje na velkoněmecké výstavě v Mnichově, kde je i zakoupen. Tím kupujícím není nikdo menší než samotný Adolf Hitler, který veslaře plánuje získat do sbírky pro svou plánovanou galerii v Linci. Nemusí to být příliš známo, ale Adolf Hitler byl svého času vášnivým milovníkem i sběratelem umění. Za svou politickou kariéru dokázal nashromáždit značnou sbírku uměleckých předmětů. Některé zakoupené, jiné zabavené. Veslař patřil k první kategorii. Po koupi byl zaslán do kláštera ve Vyšším Brodě. Vyšebrodský klášter patřil cisterciákům už od dob Rožmberku. Ti ale nesouhlasili s politikou nacionálního socialismu a byli proto odsud vyhnáni a klášter zrušen. Nacisté ho od té doby využívali jako skladiště. Mimo jiné právě i pro umělecká díla, která měla později sloužit k expozici Hitlerovy sbírky umění v Linci. Díky tomu se toto dílo podařilo do dnešních dnů zachránit, neb Hermanův ateliér v Berlíně pár let po koupi veslaře zastihlo spojenecké bombardování. To spolu s domem zničilo i většinu uměleckých děl, které zde pan Zetlizer stihl vyrobit. Veslař se po založení Alšovy Jihočeské galerie dostal do její sbírky. Dlouhá léta byl vystaven v zámeckém parku v Hluboké nad Vltavou. Až do roku 2009, kdy vyšla kniha Hitlerova sbírka v Čechách od publicisty Jiřího Kluchaře. Právě v té je veslař přímo jmenován. V galerii nastaly obavy ohledně možného odcizení tohoto díla. Z toho důvodu bylo přemístěno do interiéru Alšovy Jihočeské galerie, kde jej můžete vidět dodnes. Jedno z nejtajemnějších děl sbírky Alšovy Jihočeské galerie. To je modlitba za oběšence od Hippolyta Soběslava Pinkase. Že tu žádného nevidíte? I to patří k příběhu tohoto díla. Hippolyt Soběslav Pinkas je v 50. letech 19. století raným třicátníkem. V tu dobu žije a učí se přímo v Paříži. Navazuje zde kontakty a sbírá zkušenosti.
Bohužel krásy Francie nejsou to jediné, co ovlivní jeho následující tvorbu. Neznáme dnes důvody dané události. Víme ale, že před obrazem tohoto díla byla skutečnost. Byla to tragická událost. Sebevražda Picassova drahého přítele Josefa Wéleho. Původní verze modlitby za oběšence je dnes skryta pod nánosy pozdějších úprav. Když se na ní podíváme, neuvidíme milou babskou sešlost, ale doslova zlost, kterou autor během tvorby pociťoval. Celý výjev obrazu je v podstatě rekonstrukcí toho, co Picasso poprvé spatřil, když se o smrti svého známého dozvěděl. Je to šok. Šok z toho, že vidí svého mrtvého přítele, pod kterým stojí vesnické ženy, které namísto, aby ho odřízly, tak vedou jedovaté řeči. Původní malba žen byla daleko hororovější. Jejich mimika byla nepřátelštější. Jakoby se pod oběšencem srotily samy čarodějnice. Zcela netečné, k vyhaslému životu. Picasso se snaží toto dílo zpeněžit. Celé roky ho má u sebe v ateliéru neschopen najít kupce. Vystavuje ho na výstavách, reakce na něj jsou však negativní. Celek působí až příliš depresivně. A tak přichází neodvratné. Sám autor dílo překresluje do jeho nám dnes známé podoby. Modlitba za oběšence tedy není jen příběhem šoku z tragické události, ale také zároveň zobrazuje autorův emocionální vývoj, který jej později přiměl své dílo přepracovat. Vracím na radu od prezidenta republiky. Pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. Jeden z nejkontroverznějších předmětů Alšovy jihočeské galerie. 2,6 metrů vysoká socha prvního komunistického prezidenta Klementa Gottwalda. Autorem je Břetislav Benda, jeden z našich nejvýznamnějších sochařů 20. století. Tento odlitek, původně určený pro město Písek, si v roce 1976 zakoupilo za horentních 540 600 korun československých město Příbram. A postavili ho přímo sem, na náměstí Velké říjnové socialistické revoluce. Dnes náměstí 17. listopadu. Abychom mohli vyprávět její příběh, je potřeba se vrátit o 8 let nazpět. Právě tehdy, v srpnu roku 1968, ukončilo vstup vojsk Varšavské smlouvy na území Československa éru nám známou jako Pražské jaro. Jak tato událost zasáhla do života této sochy, se hned dozvíte. Jsem k němu přišel, když se podívám nahoru, takový kolos, říkám, bude to na tebe stačit? Pak říkám, asi jo. Tak jsem mu to dal mezi nohy, 12 vteřinový pálník zpožďovač jsem tam dal, plochou baterii 4,5 V jsem to odpálil a běžím. Doběhl jsem v Příbrami, je taková kašna. Směrem k podchodu od toho Gottwalda jsem běžel. Doběhl jsem k té kašně, detonace.
Normálně mě to poneslo a rachockal. Tak to jsem přehnal. Exploze roztrhla Gottwalda v rozkroku a utrhla mu pravou nohu. Celková škoda okolo 120 000 korun československých. Celá socha se po explozi převezla autorovi Bendovi, který nechal znova odlít její zničené části. Později se opět vrátila na své místo. Proplacení škod šlo na vrub autora celé akce, Ondřeje Stavinohu, a jeho kolegu Františku Polákovi. Padne i trest vězení. Prvnímu zmíněnému 9 let, druhému pak rok 1. V nových pořádcích po roce 1989 je Gottwaldova socha povalena a uskladněna pod plachtou v areálu příbramských technických služeb. Leží zde do roku 2016, než konečně padne rozhodnutí sochu přenechat Alšově Jihočeské galerii, která ji tak přidává do svých sbírek. Socha Klementa Gottwalda od akademického sochaře Břetislava Bendy je dnes pro nás jakousi vzpomínkou na éru socialistického realismu. Ten byl schválen ústředním výborem komunistické strany Sovětského svazu a u nás uplatňován zejména po druhé světové válce až do sametové revoluce. To byly 3 příběhy uměleckých děl, které můžete najít ve sbírkách Alšovy Jihočeské galerie. Ať jde o díla abstraktní, realistická, či dokonce pro současnost nechtěná, vždy vypovídají nějaký svůj příběh vzniku. Odraz doby, která se do nich otiskla, a autora, který je sformoval. Na nás je si tyto příběhy vyslechnout a díla uchovat pro budoucí generace.